Vážená paní oddávající, dovolte, abych vám představila snoubence. Ženicha pana Marka Šugára, nevěstu slečnu Ivetu Demeterovou a jejich svědky pana Ludovíta Petera a slečnu Lucii Demeterovou. Snoubenci si nejsou vědomi žádných překážek, které by bránily uzavření jejich manželství a znají navzájem svůj zdravotní stav. Zvážili úpravu budoucích majetkových vztahů, uspořádání budoucího bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. Dohodli se, že budou užívat společné příjmení Šugár, Šugárová. Protože snoubenci splňují všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, prosím o vykonání obřadu. Prosím, posaďte se. Vážení snoubenci, vítám vás, vaše svědky, členy rodiny a přátelé, jménem města Ostrova i jménem svým, v obřadní síni Staré radnice, dříve síni Končelské. Člověk je svou podstatou společenství a tak v každém věku vyhledává přátele, se kterými si porozumí. Také vy, zajisté po zralém uvážení, jste se rozhodli spojit své životy v jeden pevný svazek a založit rodinu. Není věku, kdyby člověk netoužil žít s někým a pro někoho. To nejobtížnější, když máte za sebou, najít toho pravého, tu pravou. Dál už je všechno jednoduché. Stačí se na všem domluvit, pochopit a uznat i názor toho druhého, domluvit se na počtu a výchově dětí, respektovat se, tolerovat, učit se odpouštět. Dnešek pro vás není jen formalita. Je to veřejný závazek jeden druhému a tady především říkáte jeden druhému: jsem a budu tu stále pro tebe, v dobrém i zlém, vždycky ti pomůžu, budu se s tebou radovat i trápit. Dosud jste žili ve své rodině. Dnešním dnem se stáváte součástí další. Budete se učit respektovat názory a zvyklosti jiné rodiny. Jsou v životě dny veselé, smutné, bezvýznamné i důležité. A je jen na vás, jak si pro sebe označíte ten dnešní. Ale pro vaše rodiče je to den určitě velmi významný. I když tu i nadále budou pro vás radou a pomocí, ale řada rozhodnutí už bude i na vás. A právě dnes byste neměli zapomenout poděkovat rodičům za lásku a péči. O tom, jaký velký kus práce odvedli, se přesvědčíte při výchově vašich dětí. A co vás čeká? Hodně společné radosti, spokojenosti, ale i hodně práce, starostí, možná i nějaké trápení, ale to všechno záleží na vás. Ať se vám podaří pro sebe i své děti vytvořit klidný, harmonický domov, útočiště, kde bude každý z vás mít své zázemí a kam se bude každý z vás rád vracet. Mějte se rádi, učte se dělat jeden druhému radost a pomáhat si v těžkých chvílích. Ať se vám daří radovat se společně i z maličkostí, važte si chvílek tichého, společného štěstíčka. Přeji vám, vážení snoubenci, aby se vám dařilo naplňovat své sny, mnoho štěstí, mnoho společných úspěchů, pevné zdraví a hodně pohody do dalších let společného života. Prosím, povstaňte. Protože předpokládám, vážení snoubenci, že jste svůj krok plně uvážili a vašemu sňatku nestojí v cestě žádné překážky, táži se vás, pane Marku Šugáre, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou Ivetou Demeterovou. Ano. Táži se vás, slečno Iveto Demeterová, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Markem Šugárem. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství,
Prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Vnějším symbolem vašeho manželství jsou studní prsteny. Prosím, abyste si je vzájemně vyměnili a svůj slib stvrdili prvním manželským polibkem. Právní formou uzavření manželství je protokol o sňatku. Prosím, abyste ji podepsali. Děkuji. Prosím. Děkuji. Prosím. Děkuji. Prosím. Děkuji. Prosím. Vážení a nyní již novomanželé, ještě jednou mi dovolte, abych vám popřála jménem sněmovně štěstí, zdraví. Jo. Pořádně to drž a tam si Ty jsi asi měl, okej. zdraví. Ty jsi tam s tou nevěstou. Ty jste to, nechceš. A chceš napít? Tam je vodička. No, tam je voda. Neboj, dostal si vodu, vy. Jsme tě ošidil. Chceš ještě? Chceš taky? Jsi měli před nima. No ale mladý holky, děte. Pojďte, oni mladí by měli házet, ne? No tak honem. Když tady nikdo nebyl, Marto. Počkej, já jsem jim to vlastně. Kolik to stálo? No to nejde. Pojďte, ale ne, štěstí. No, jako plou hlavu máš. Ještě není, ještě. Začít, jo,